Nejde tu o nadvládu. Zůstaň. Jde tu o vztah. Založený na respektu. Ta zvířata vědí, že musí žrát. Musí lovit. Musí. Aspoň něco z toho bys měla vzít na vědomí. Pokaždé, když odhalíme novou atrakci, návštěvnost narůstá. To bylo úžasný! Podle vedení by genetická modifikace zvýšila přitažlivost. Jsou to dinosauři, co chtějí víc. Byla stvořená větší než T-Rex. Co se stalo s jejím sourozencem? Sežrala ho. Od producenta Stevena Spielberga. Máme subjekt mimo kontrolu. Co je to? Lokalizační implantáty, vyškrábala si je. Jak to mohla dokázat? Pamatovala si, kam jí je dali. Proboha. Zabijí pro zábavu. Už brzy. Je tu 20 000 lidí. Nemáte další lodě. A nemáte dost zbraní. Pokud to uděláme, tak jedině po mým. Máme cíl v dohledu. Pálte! To není normální, oni komunikujou. Je to přece jenom zvíře. Velmi inteligentní zvíře. Jurský svět. V kinech od 11. června.